Oto przed nami leży kusza bloczkowa Titan X-Bow o sile na ciągu 200 funtów. Jest jednak w trochę na standardowej formie. Do standardowego seta nie należą tłumiki ramion, tłumiki cięciwy, a jest w tym podstawowym secie inna optyka, konkretnie 4x32. Tu jeszcze zapomniałem, że do podstawowego seta nie należy ani latarka, jest tam chyba i laser, no, czyli nawet to do tego nie należy. Inaczej, set zawiera oprócz kuszy samej cztery bełty karbonowe, jest naciągacz cięciwy, jest chyba jakiś wosk do cięciwy, no, okulary ochronne, no i oczywiście, jak już raz mówiłem, optyka. Takže já pálím Hrot Toxic, jo. 200 liber kus Titan. Uvidíme, co to udělá s šípem, ne? Já ho najdeme. No, podívám se. Hezký. Lokna skrz. To je pěkná. Celá skrz. Dveře na kaši. Díra ve dveřích úplně skrz. Hrot je úplně KO. No takhle radši ne, zepředu. Však to je pojistka, ne? No je, no. Dej to skrz ty dveře na krulice. No, vyzkoušíme za chvíli. Takže testovačka na se loveckým hrotem. Tam to našiju. A je tam. No ten šel dokonce i dál, ne? No, jo. Počkej, z druhé strany. No, paráda. Akorát hrot je pryč, no. No. Tak žiletky jsou na maso. Ještě můžeme natočit. To vyndování. No. No, krásný věci. Hezky. Dobrý. Tam Toxic a dveře od Mercedesu. Tak počkej, abych to zabral. No. Krátkou. No. Tohle je kvalitní auto. Kvalitní auto. Tam je, přes dveře prošlo, ale přes ten druhý rám ne, no. Zdá se, že Mercedes kvalitní teda. Mercedes je kvalitní, no. No, tam to neprošlo to. To byl nějaký to? Od politiků. Ty podívej tu díru, Tyhle, to sklo vydrželo, to není možný. To je průstřelný, ne? Ne, to jsou kvalitní plechy akorát. To nerozbilo. No ne, ale pod tím je sklo. A to neprošlo. Mercedes. Takže tak. terčový hrot. Takový skol má tam.
Jo, terčový hrot, dveře Mercedes. Toxik nerozdělaný okýnko, uvidíme tohle. Napálím to vedle té díry. Au, a je po skle. A je pohodlný. No. Tak, do poloviny vlezl. A o co se zastavil? Ty jo. Udělal díru ještě. Prošel sklem a udělal díru ještě do druhých dveří, jo? Dobrý. Ale Ta díra je tady, no, tam to je z toho prvního hrotu. Ale hrot je pryč. Takže máme tu zase terčový hrot a dveře od starý poctivý Avie. Tak počkej, se postavím za tebe. Máme to na střed dveří. Můžu? Jo. Oh. A můžu se podívat. Co nám tam vyčarovali. Já to zase No, tak ta Avie taky je odolná. Taky, no. Prošlo? Aspoň trošku? No ne. Neprošlo. Tak to je tapici jenom pod tím. To je tvrdý plech. Tím asi taky ne, no. Tvrdý plech, no. Dobrně, to... Moc daleko nezalez. A ještě zrušil šíp, co? No. Šíp je v pohodě. Jo, jenom odřenej? No. Ale praskají tady. No. KO. Tak to ne. Radši už nevím. Tak, do dveří od Avie ne. Takže terčovej rozbitej hrot po druhý. Přes dveře. No, Tak jo, to tam ještě jde. můžeš. Jdu na to kolečko. Tak Uvidíme. to jsme trošku nad kolečkem, teď je otázka, jestli něco prošlo, ale tak půl... Bylo sklo, bylo to druhý. Ale už jsou... Už to vlezlo i do těch druhých dveří, no. Jo. Hezky. No. Na to nepomůže ani vytahovat šípu. No, tady to je krásný. Tady to lízlo i tam plech tlustý. To jo. Ten to prošel pěkně. A šíp už je taky kávo. To asi... Tak budu muset zlomit na vrych. Je to? Jo. Jo. A. No, ještě celkem dobře jako. Tak. Máme prdnu. Dobrý. Díky víc.